autokrosové trati v Přivicích u Brna a už za malou chvíli zde začne závod partnerů Lynx Cabling System. Více než kilometr neupravené tratě, všude prach a krásně polojasno. Tomu se říká pořádná chlapská zábava. Registrovaný partner EDS System, co to myslím, že to byla skvělá. Jo, já jsem rád, že jsi přijel. Jsem rád, že jsi to pořádal tady.